Vegas Games 2000 je hra na PlayStation a já jenom doufám, že to nebudou výherní automaty. A doufám, že se to rozběhne. Už se to rozbíhá, ale ještě musím naladit obrázek, tak koukám. Mama z minula nějaký rozštelovaný. No, potřebuju trošku světla. Nevidím, kde končí obraz. A zároveň to potřebuju sledovat nutně. Je, to je krásně plynulý. Ne, ono je to opravdu něco výherního. Za co mě trestají? Snad to bude něco lepšího než minule. Ta hra Slots. Proč to má takovýhle divný rozlišení? To je normální. Jak se mi to nechce zdát. Podíváme se do optionů. Audio. Credits. Tak tady toho moc nebude. Zvuky. No, to nějaký pozadí si můžu vybrat. Jo, pozadí karet. Aha. Budeme hrát karty. Credits. Dobře, tak ještě než začnu, tak já si tady teda naladím. To se mi nezdá, že to je nějaký placatý obraz zase, co se mi to tady děje. Minule s těma naskárama. Moment. Tohle si musím ověřit, takže já to ještě vypínám. Zkusím spustit nějakou jinou hru, kterou mám ověřenou. Jenom abych si tady... počkat. Abych tam nemíchal víc her, tak já to tady... A ne, to nevadí. Tak spustím jinou hru. Jenom abych viděl, jestli ten obraz je opravdu tak, jak má být. Tohle vypadá v pohodě. Čekat. Podle toho si to můžu naladit. Ještě pixel. Ale už je na konci takhle. Jo. No tak tady je to v pohodě. Tohle nic, to jste neviděli. No ale když spustím tuhle tu hru, tak to je zase nějaká úplně... Úplně mimo. Už jsou začínají problémy, ještě než začnu hrát vůbec. No, tady je pěkný. To asi konverze z 3DOčka. Plynulý. A tohle už je uhubený obraz, splácnutý. Tím otázka, jestli je opravdu splácnutý. No, vypadá, že je šišatý. Já nevím. Tak zatím zkusím jít dál. Player setup. Controller. Player. Config. 5000. Controller. Controller 1. Player. Jsem já. Dobře, jak já se pomenuju. Mám takový tušení, že to pomenování bude nejzábavnější věc celé hry. Ale možná se doufám, že se pletu. Tak. Config A. Takže trojúhelníkem sázím, anebo vybírám, teda sázím míň, anebo vybírám prach, jo. Kolečkem sázím víc, to vypadá, že budou opravdu jenom karty, nějaký poker. Křížkem, tak tam budou různý věci. Deal, spin, nebo roll. To tím něco potvrzuju. A čtvereček, konfigurace nebo double down. Netuším. Tak to si necháme. 5000. Nic jiného, jde to jenom resetovat na těch 5000. Takže tohle dáme. A dáme si hru pro jednoho. Tak. Takže blackjack, to znamená oko, jo.
Bakarat, neznám. Craps, neznám. Ruleta, znám. Poker znám. Slots, ježišmarja, to mě straší ve snech. Video poker, no to je stejný jako slots. Vyzkoušíme všechno, takže dáme si, nejde to jít, dál nejde. Dáme blackjacka, deck 1, 2 deky, 4 deky, 4 balíčky. Asi jeden, stejně to nikdo nebude počítat nikdy. Jestli by to vůbec nějak vyšlo. Ano, ale co tady s tím obrazem, sakra? To nevypadá jako u toho naskáru, že by to bylo nějaký... nějaký jako prokládaný rozlišení. Ale kdo ví? Já to nechám asi takhle tentokrát. No tady nic jako nataženého, jako to kolečko dole. Je to natažený, je to šíšatý na výšku? Abych řekl, že trošku jo. No, já si to řešit zatím nebudu. Já si teda posunu kameru aspoň, abych byl blízko. A nechám to, když tak takhle natažený. No. Možná se na tom 3Dočku to mělo nějaký jiný rozlišení a když to dali na PlayStationa, tak se to takhle zdeformovalo a bylo jim to úplně jedno, abych tomu klidně věřil. Takže, co tady máme? Máme tady oko, takže dealer musí, jakmile má 17 a víc, tak už si další karty nebere. A já mám 5000 dolarů a můžu dát, změnit sázku. To mám, tamhle dolar jsem sadil, jsem odvážnej. Zvýšit sázku, snížit sázku. Což dám zvýšit. Dobře, zkusíme to takhle. Jo, to je minimum je dolar a maximum je 5000. Pak dám ready. Doufám, že mi to sečtou, protože já ty ječka takový sčítat neumím. 14 mám, to je málo. Musím mít 21. Tak já chci ještě kartu, to chci čím? Kolečkem. Oni mi to nesčítají. 19, to už si nechám. Takže X. A on má 17. Vyhrál jsem. Kolik mám? Takže mám zase 5000. Jsem měl mít víc? Jsem vyhrál? Nebo jsem to ještě nevybral? Já nechci ready, já to chci trouhelník bylo zmenšit. Teď jsem to vybral. Aha. 5050 už mám. No. Tak se trošku rozšoupneme, ne? Stovky. Pořádný sloup. Tisíce. Co takový 2000? Bude to jiný? Nebude, jsou furt tisícovky. Já chci 2000 tam vidět. Nebo něco ještě jinýho, než jenom 1000. To je nejlepší hra tohleto. Sázet tam. To tady nemůžu dát all in. Change bet. 5000. Aha, tam jsou tisícovky a pak 5000. No tak už se ničeho nedočkám. Co když tam dám prostě tuhle jednu? No to už tam teďka nedám, když mám 1300. Sakra. Člověk tady chce všechno utrácet a tak radši ho dát. A hážu mu klacky pod nohy. No. Teď mám desítku a káčko. Za kolik je káčko? Proč mi to tady nikde nepíšou? Ještě se to dá rozdělit na dvě hromádky. No. Tak já nevím, kolik teďka mám. Ale to něco píše pod tou sedmičkou, ne? Nebo ne? 5/20. Proč to není vidět? No tak já nevím, kolik mám. Jak já to tady rozdělím? Dám split. Nemůžu, jo? Proč? Double down, nevím, co je. Tak dáme double down. Co to sakra? Hele, 21. Jo, to mi ukazovalo, kolik je tam celkem sazeno. Jsem vyhrál. Ale tím double downem, takže jsem nevyhrál všechno. Nebo vyhrál. A když to chci vybrat všechno, to tady musím zase týden mačkat. To já jsem vyhrál prachu.
$5,000 jsem vyhrál. 100 000 korun. To je dobrý, ne? Za takovou chvíli. Jak dlouho to hraju? 10 minut. A 5 minut jsem něco řešil. Za 5 minut vyhrát 100 000. To docela doje. Jako jo. A teď zase prohraju všechno. Ještě si to dám jednou. 3-2. Proč teď tam nemám ten součet? Protože tam mám až na konci. To je 5. To je málo. Takže já chci ještě. Hit. 3, 4, 5, 6, 7. Ještě. Tohle asi za 10, takže 17. Tak ještě. On to už je moc, když mi to sežralo. Ani mi to neukázalo, kolik jsem měl. No tak já tady nic nevidím. To mě nebaví, tohleto. Jdu zpátky. Užijeme si to. Vždycky mi to mám psát, ten součet, kolik tam mám. Na tom stole. Takže dáme si bakarat. No netuším, co to je. Proč já můžu mít maximum 5 000, když už jsem tak strašně bohatý? Takže co tady, já hraju, můžu změnit, sásku musím dát. Takže dáme si nějakou sásku, něco malýho nejdřív. My jsme viděli, co to dělá. Dostanu karty. Nějaký čísla tam vyjeli. A prohrál jsem. To je všechno. Tak to je dobrý. To je jak ten výherní automat už. To jsem si opravdu zahrál. Tak zkusím ještě jednou. A6, to je sedmička. U3 je trojka. Tak tohle je velmi zábavná hra, takže to vypínám. Vracím se do hlavního menu. To hraje samo, to je jak výherní automat, to nepotřebuji tady zkoušet. Ani to nestihnu zjistit, co to dělá, ale ono stvore hraje a hotovo. Takže tady máme nějaký kostky. To budou asi kostky. A hele, tady už něco dělám. Takže co já mám dělat? Dáme si sázku. Nejde. Proč nejde? Sázka tady nejde. Jo, to je kolečko, je sázka. Sakra. Jsem mačkal trůhelník. Takže to asi kam chci sadit. Co je tohle? Sem to nejde. Tak jenom na žlutý. Field. To je nějaký moc složitý. Jako, pak budu házet a asi mi má něco padnout. Co tady ty trojky? Šoupnu něco na trojky. A pak dáme ready. Tak já házím. Máčkni a drž, abych zamíchal a hodil. Šest a tři. Tamhle se objevilo nějaký on. Co to je? Co to je tohleto? A pokračuju. Takže jsem hodil 9. Jo, tady je 4, 5, 6, 7 tady není. 8, 9. Takže tohle se jako zaplo. Protože já můžu i takhle mimo. Takže semhle můžu něco hodit? Nemůžu. A sem? Nemůžu? Nemůžu? Nemůžu. Tak teď mám asi vsazeno a nemůžu nikam sát. No se můžu. Tak mi to někdo vysvětlete. Není tady nějaký návod? Není. Už to můžu dávat zvlášť. No, zkusíme dát ready. Hodit kostkama. Co se stane? 10. A to tam mám furt vsazený. To nevím teda. Já jsem to... Věstě. Od. To je sudý a lichý, že jo? Od d. No, jsem z toho blázen trošku. Tři.
3 a 3 jsem vyhrál, to je 6. Ale furt to tam zůstalo sazený. Všude něco vsadím. Tady nahoru to nejde. Tady jsou doubly, asi dvojky, dvě stejný, když hodím. Tady je big, to nevím, co je. Pass line, nevím, don't pass bar. Nevím, tak teď jsem asi vsadil všude, kde to šlo. Nevím, jak to, že jsem mohl vsadit sem. A sem to nejde. Aha, dolů to jde. Hm. Tak ještě si zavsázím sem. Tady. Jestli to má nějaký význam, asi ne. Tak jenom to tady zaplácnu všude. A teď ať hodím, co hodím, tak musím něco vyhrát. To jako to, co jsem tam umístil dobře a vyhrál jsem, tak se mi vrátilo s tou výhrou. A to, co jsem nevyhrál, to tam zůstává. Jo? Takže když hodím znova, tak vyhraju další z těch, co tam zbyly. 7064. Mám. Teď mám o 600 víc. 7643. Sedm, devět, dva, dva. Můžu tady vůbec prohrát. No, ale ono to tam odsaď někdy zmizí a někdy ne. Z toho stolu. A vyhrávám. Chod vyhrávám. 10, to je za double. Má dvě dvojky, dvě čtyřky, 3-1. Ani nestihnu vidět, jak něco hodím, ani se nestihnu podívat, kde jsem to hodil. Tady to byl. Kde to něco udělá, kde jsem měl úspěch, hned to z toho sebere a šoupne mi to tamhle do kasy a hotovo. No dobře, jdeme zpátky. Pak máme ruletu. Tady by mě zajímalo, jestli půjdou nekonečně, jestli tam nebude limit na zvyšování sázek. Jo, vlastně bude, že jo, tady. A nikdo to tady nevidí. Takže tady je taková taktika, že po každý prohře zdvojnásobím sázku a díky tomu potom jednou vyhraju, když tam není strop. Když mám dost peněz. Takže já to dám třeba na červenou. Dáme tam 200, tam dáme 500. 500 dolarů. A dáme spin. Na červenou, musí padnout červená. Padla červená, vyhrávám. Takže vyhraju litr. Takže 5 kilo vlastně jsem vyhrál, když 500 jsem tam sadil, 500 jsem vyhrál. No dobrý, ale ještě mi potom není jasný tady, když se vsází na tyhle ty normální čísla, který jako, aby padla 16. To je hrozně malá šance. Ale zase, když to padne, tak tam musím vyhrát hromadu. Nejenom jako 100%. Tam je ještě nějaká nula. A nula, to... Jo, to je asi nula tamhle na tom, ta jedna. Jo, tam jsou dvě nuly na té ruletě, aha. Tamhle vpravo dva, to jedna, to nevím, co je. Tady třetí, první dvanáctka, druhá dvanáctka, třetí dvanáctka. Nechápu. Od jedný do osmnácti to už bych chápal, že může padnout. Tady je právě to sudý lichý, 19 do 36, no. Ale tohle to, co to nevím. Jsem ruletu nikdy nehrál, ani nebudu.
Takže vsadíme si zase na červené. Nevsadíme. Já jsem si nic nevsadil. Oni to klidně hrajou beze mě. No a padla by červená. Měl bych prachy. Takže kolečkem. Dáme si 5 kilo. Zase na červenou. Černá, sakra. Takže teďka musím vsadit dvojnásobek. Můžu si tady vybrat 5 kila rovnou. Kila. To potvrdím. To je 25. Takhle. Tohle. Tak teďka kolečko. Ale to tady není. Co to je za ovládání? Máčknu tohle. Vsazeno 525. Ale i to tam není vsazeno, i to tam nevidím. Tak já si dám decrease, ne, in, ne, znova, ježiš, to je ovládání. Increase. 525, minus 25 chci odečíst. Takže tam je 5 kilo. Teď dám done. Čtverečkem. Teď dám increase. Mám to 5 kilo, no konečně. Takže tam musím sadit litr. Na červenou. A je tam, takže jsem nic neprohrál a viděl jsem 5 kilo celkem. I s tou minulou prohrou. No, jenže já mám právě jenom 9000 a když takhle budu prohrávat hodněkrát za sebou v řadě, tak pak mi dojdou prachy na ty dvojnásobné sázky. Což si můžeme ukázat. Vsadíme si 5 kilo. Když vyhraju, vyhraju 5 kilo. Nebo počkat. Teď mám 9500. Takže vsadím. Na červenou. Prohrál jsem. Takže vsadím dvojnásobek. Na červenou. Vyhrál jsem, takže mám plus 500. Celkem. No. 9900, takže 10. No a tímhle způsobem se dá vyhrávat. Jenže pak dojdou prachy. Takže já zkusím se odvážit víc. Dáme tam 2 litry. 2 litry na červenou. Vyhrál jsem. Super. Dvanáct tisíc. A takhle mám 3 pokusy, že jo? Dám tam 2, prohraju, potom musím dát 4, prohraju. A potom musím dát 8. A to už nebudu mít. Takže radši si nechám tohle, co mám, a jdeme pryč. Se to zapisuje na paměťovou kartu, ani se mě to neptá, do jakého slotu nic. Poker. 7 karet, 5 karet stud. Nevím, co to je. 5 karet draw. Se líže asi. Jack or better. Texas Hold'em. To mě jediný něco říká. To budou asi nějaký různý způsoby hry. Texas Hold'em se hraje se dvěma. Z kolika se hraje tohle? 3 karty. A tady jsou ty páry, trojice, dvojice, a postupky, a barevný a nebarevný, a co je víc a co není víc. Podle mě je to stejně hra, buď to pro ty, kteří si to dokážou v hlavě propočítat. A nebo pro
Nebo úplně o náhodě. Ty, co to nepropočítávají. Já nevím, proč je to, nebo aspoň dřív to bylo tak strašně populární. Prostě čekám, co mi přijde, a když mi nic nepřijde, tak můžu dělat, co chci, a smůla. Vůbec není o hře. No, takže co já tady můžu dělat? Já tady můžu buď... jo, oni mi ukazují jednu kartu, tady v té verzi. Buď chci, aby oni ukázali, co mají. Já teda mám dvojici. Dvě čtyřky. Nebo můžu zvýšit sázky, anebo to můžu zahodit. No, dvě čtyřky s tím asi nevyhraju, takže dáme... Ale mám aspoň pár, takže dáme call. Dáme, ať ukážou karty. No, teď mi to ještě tam něco dodá. Já mám trojici, no tak teď chci raisenout. Takže raise se. No, asi... Když mám trojici, to je dobrý, ne? Tak já to dám ještě víc. Ale oni taky přisazujou. Mám trojici a dvojici. A tamhle ten už má dvojici jenom z těch karet, co jsou odebřený. Ještě to zvýšíme. Káčko, to je mi k ničemu. A proč tamhle to už zase neukazují tu další kartu? Ještě zvýšíme, mám super. Nějak moc karet už. Full house mám. Trojice a dvojice je full house. To jsem vyhrál, ne? Moc jo. No mi to ani tady nenapíše, prostě hned to schová ty žetony, ani nevím co jak. Tamhle zase nějaký Dčko si tam objevilo. Královská vysoká, jo. Co on to tam má? Je, Q, K. A dvojka, pětka, čtyřka, devítka. A nebo tři, tamhle ty stejný. Ne, to bude spíš Je, Q, K. A tamhle ten to zahodil. D, to bude to D, to bude drop, jakože to zahodil asi možná. A teďka mám to D já, to jsem dealer asi. Ne, já nejsem dealer. Tak asi začínám. Začíná ten s tím žetonem. Mám 3, 5, 6, to je nic. A kdybych měl 3, 4, 5, 6. Čtyřka by mohla přijít, takže vsadím bet 3, vsadím nejvíc. No to dáme na nic, ale já čekám na tu čtyřku, takže sázím jako blázen, oni si budou myslet, že mám dobrý karty. Tak teď mám dvojici a já jsem chtěl tu čtyřku, 3, 4 a 5, nebo 3, 4, 5, 6 a 5, 5, to by bylo asi dobrý. Počítá se to takhle dohromady, když mám postupku a z toho ještě dvojice. Ale postupka 1, 2, 3 asi nic není, nebo já nevím. Prostě to zvýšíme, ještě to zvýšíme. No mě ta čtyřka nepřijde. 2, 3, 4, 5, 6 bych měl. Čtyřku. Ne, mám dvojici. No. Tamhle Edvina má dvě dvojice. Co já mám za dvojici? Pětky. A ona má Ječka, Ačka. No. A tamhle ten Chance to zahodil. Tak ještě jednu partičku. Mám dvojici, dvě kvěčka. Zvýšíme to. No, pětka, zvýšíme. Dvě kvěčka jsou dobrý. Ještě mi přijde třetí a je vystaráno. Hele, dvě kvěčka a dvě čtyřky. Dvě dvojice mám. Zvýšíme. Zvýšíme. Devítka. To je na prd. Ale furt dvě dvojice, dobrý. Ale Edvina to zahodila. A Jens to chce ukončit. A já mám teďka tři dvojice, jo, cože. Dvě devítky, dvě čtyřky, dvě kvěčka. Dva páry. On má dva páry. A kdo teda vyhrál? Co on má? On má dvě Ječka a dvě Ačka. No tak to vyhrál on. To je vyšší asi. No tak... Počkat, já chci jenom... o jednu zpátky změnit si ten poker. Na nějakou jinou verzi.
Takže tohle je nějaký neznámý tady. A my si ať jdeme po pořádný prachy. Tony Matthew Edwina. Ante. Takže to je to samý, ne? To přijde nějaký podobný, akorát, nevím, 9Q. Hodím tam kilo. 9Q8. A hodím další kilo. Já se toho nebojím. Edwina to zahodila. Kdyby to bylo 8, 9, 10. Je. Kvěka. 9, 10. To mi v životě nepřijde, takže sázím. Zvyšuju. 9, 9. Mám dvojici. Zvyšuju. Já jsem vyhrál. Mám pár. A on má ace high. Co to je? Vysoký ESO, jo. Co to je? Počkej, 27K je... Co to je? To je jako, že má Ačko, jo. Teď on nic nemá. A tamhle ten nahoře. 3, 5, je K, A. Má jenom Ačko, nic jiného tam nevidím. No, tak to nic moc teda. Dáme si další verzi. Five card draw. No to už vypadá nějak normálně aspoň. Že to neotáčí karty. Takže já mám 6, 7, QK, 10. Úplný prd. Takže vsadíme stovku. Tento hráč rovnou zahodil. Tony. No, teď asi můžu vyměnit nějaký karty. Takže... kolečkem. 6, 7, 6 nechci, 7 nechci. Třeba mi přijde ječko, měl bych 10, je, QK. Takhle bych to mohl udělat, takže dan. Nepřišlo. Tak to jsem háji a nemám nic. Takže teďka bych to měl zahodit. Fold, zahodíme to. A neukáže mi to, co mají. To by v počítačové hře mohli ukazovat teda. Já vím, že v reálu se to nechce ukazovat, kvůli tomu by nebylo vidět, jak ten hráč hraje, jestli blafuje nebo neblafuje a s čím chtěl vyhrát. Ale tady, když hraju proti počítači, tak to je přece jedno. Ten snad neblafuje. A nebo aspoň by to nevadilo. No. Takže zkusím ještě jednou. Tohle je teda lepší nebo zábavnější pro mě. 2, 2. No, že mám dvojice, úplně tu nejnižší. No. 5, 6. No, tak to mám zase prdlajs. Tak já dám check. Tony dává check. William sází. Jason taky sází. Tak já to zahodím. S tímhle nebudu hrát. No ale to je blbý, když mi neukážou ty karty. Já bych chtěl vidět, s čím oni chtěli hrát. Abych věděl do příště. To je takový trošku podvůdek, ale takhle, když to nevidím, tak si tady hraju sám pro sebe úplně trapně. A jako zase na druhou stranu, kdybych to hrál dlouho, tak na to stejně přijdu, takže stejně mi to můžu ukázat. Ne? No vlastně nepřijdu, on když to zahodí, tak já to taky nevidím, že jo. 4, 5. Zase nic nemám, ale absolutně vůbec nic zázuju. Já to nemůžu zahodit. Protože mám u sebe to dio, tak to nemůžu hned zahodit, jo. Nemůžu dělat. Se mi zase odpojil ovladač, ne? No to víš, že jo? Se mi ještě... Ale co teď? Teď já jsem se jenom, ale já jsem se tady hejbal teďka. Proč se mi to děje? Proč se mi dějou takový zlý věci furt? Ale není to rozpojený. Nic s tím není.
Je to v pohodě, ani povytažený to není. Tak, ten konektor. No tak. Já jsem skončil. Já to musím vypnout. Nebo co se s tím může dít? Není to nějaký vyčochtaný tady to? No, trošku se to jako vyklá. No, to snad nebude problém. Zapojím úplně. Zapojím úplně. A už se mi stalo jednou. A pomohl až restart počítače. Takže já to musím ukončit. A to tady odpojím úplně. Zapojím úplně. K ničemu to nebude. Spustím tu hru znova. Trošku to urychlím, ať tady nemusím čekat týden. No to stejně podle mě nezabere vůbec. Ale zabral? No to mi vysvětlete. No tohle prostě na to nemá vliv, to jejbaň. Tak já nevím, proč to přestává občas někdy po druhý v životě fungovat. No dáme si to tam, kde jsem byl. Co to bylo? Tohleto. No tak to už jsme viděli teda. Tak jdeme na Jack or Better. To budou nějaký ječka nebo víc. Se počítají. Takže nemám nic. A kdybych to hrál normálně, tak mám 6, 7, 8. Což nevím, jestli je postupka, jestli se počítají takhle tři karty. Nebo musí být všechny. Asi musí být všechny, bych řekl. Takže jsem prohrál, protože jsem neměl žádný ječko. Nebo víc. No to je zajímavá hra. Ale už mám ječko, už neprohraju v prvním kole. On to asi nikdo neměl. A nebo někdo z nich vyhrál a bylo to tak rychlý, že jsem si nevšiml. Check. Check. Ten sází, ten zahodil. Já mám ječko a nic lepšího nemám. To určitě oni lepší mít budou. Ale dáme si kol, ať vidíme, co to udělá. Takže můžu něco vyměnit. Takže já vyměním všechny. Ne. Tak jako blafuju, že neměním nic. Tak uvidíme, co oni na to. Jestli s tím počítají, že někdo takhle blafuje. Ale jako ten počítač, když to rozdává všem, tak ví samozřejmě, když chce, aby kdyby chtěl vědět, co mám, tak to ví. Takže to by musel být jedině naprogramovaný tak, aby to úmyslně nevěděl. Tady dáme kol, no já to nechci zahodit. No, má kvéčka. Tři kvéčka. Já mám pár. A proč se počítá pár? Jo, takhle. Že by to bylo jako, že musím mít ječko nebo víc. Ale pak se hraje normální pokr. Takže ty dvojice a třeba dvě devítky by se počítaly normálně. Mně tak napadá. Jinak nevím, co to má znamenat. Kdyby tady mohly být někde nějaký pravidla, abych si mohl přečíst, jak to má fungovat. Ty jednotlivé hry. Takže já mám pár, ale Ačko. Je to lepší než Ječko? Protože ono je to JQK, to je konec. Ale někdy se dělá JQK A. A někdy se asi počítá A, 2, 3, 4, 5. Takže, ale myslím si, že Ačko bude asi lepší. Ale asi nebude, když mě to tady seřvalo teďka, vypráskalo pryč. Takže to zkusím ještě jednou. Mám káčko. Dobrý. Takže tím pádem zůstávám podle mě ve hře. Dám kol. Takže chci měnit karty. On mění tři. Co ten William? Ten až po mně. Takže kolečkem diskarduju. Čtyřka. No to je úplně jedno. Sedmička, devítku, desítku si nechat. Jsou vysoký. Zkusíme. Vůbec mi to nepomohlo. Takže nemám nic. Nemám nic. Jenom jsem ve hře. Takže já dám kol.
Takže Jason to zahodil, tamhle ten má pár, dokonce Ečka, tamhle ten má dva páry. Ale on nemá Ečko nebo lepší, tak jak to, že tam zůstal? No tak tohle nechápu. Co to má znamenat? Nebo Jax znamená něco jiného? Co znamená Jax? No to se nedozvím. Jdeme na další hru. Texas Hold'em. Jsem taky snad někdy hrál i. To mám dvě karty a ostatní jsou na stole. Vsadíme dvě karty. Jason, William, Mary. Mary to zahodila rovnou. Já mám A2. To je dobrý, ne? Rejsnu to. Jason taky rejzuje. William kóluje, takže nemá tak dobrý karty jako já. Teda jako obecně. No a kde jsou tam ty? Jo, to ještě. Teďka musím dál kól, anebo zahodit. Takže já dám kól. A teď se tam lízly karty, které se do tohohle počítají. Takže já když to s tím zkombinuju, tak nemám absolutně vůbec nic. To je dobrý. Ale mám počkat. 2, 3, 4 bych měl. A, 2, 3, 4. Hele! Pokud to Ačko se počítá jako jedna, tak bych měl A, 2, 3, 4 a kdyby tam přišla pětka. Což je nesmysl, to je asi malá šance, ale můžeme to zkusit. Takže já dám bet. Tak bych měl postupku. Pětka tam přišla. A já mám A, 2, 3, 4, 5. Tak to jsou v koncích. Jestli teda se to takhle počítá. Bet 200. A ještě dva páry. Dvě dvojky. Teda jeden pár dvojek. Takhle. Mary to zahodila. My máme nerozhodně. Jak to, co on má? To má taky postupku. A4 má. No je to blbost, nemůže mít postupku. Raz. A, jo, asi počkat. A, 2, 3, 4, 5. On má taky postupku. My oba máme postupku, ale já mám lepší teda. Hezčí. Já ji mám i jako... A2 mám. A on má teprve A4 a doplnilo se mu to tam až tamhle s těma dalšíma. No takže jdeme dál. Takže jsme si rozdělili výhru na půl. A ježíš, teď jsou tady sloty. To ne. Doufám, jako horší to nemůže být než v té hře slot. Tak jich je tady jenom pár. Tak to bude snad lepší než tamto. Dáme si nejvíc. Můžeme rozhazovat. Nevíme, co s penězma. No, vypadá to líp teda. Nevypadá to teda jako automat. No, ale tamhle ty... Ta kreativita těch kombinací pro výhry teda je úplně stejně hrozná. Samý trojky, samý dvojky, samý... Co to je? Ani nevím, to fialový. Samý sedmičky. Jakýkoliv bary nebo sedmičky. No, jo, to jsou dvojitý sedmičky, aha. Tady to vidím ve velkým. Takže co, já můžu betnout max, vsadit maximum. Tak. A samo to hraje hned. Aha. Takže něco jsem vyhrál. Mám tam bar, jakýkoliv bar nebo šestka. Já jsem tam měl 3, 2, 3. Teď nic takového přece, teď jsem hodil, úplně nic jsem hodil. Čísla a bar? Tady není nic takového. Jak to, že jsem něco vyhrál? Nebo nevyhrál? Asi jsem nevyhrál, jenom to tak vypadalo. Takže... Dáme si bet 1. Usadí 3, tím se zvyšou výhry. Ne, tak já jsem asi předtím něco vyhrál. A nechápu co a proč teda. Dáme si bet max. Nechápu. Wild, to je nějaká divoká karta, to bych řekl, že to bude nějaký žolík. Bar. Jo, asi takhle.
Když tam padne jakýkoliv bar, nemusí být ani 3, 4. A nebo jakákoliv 6. A jakýkoliv bar tam padnul, tak proč ale svítí všechny ty ostatní? To číslo třeba proč svítí? No je to divný. Jdeme radši pryč. Bufet. Načítá se bufet slot. Ten se načítá dlouho teda. Jiná, úplně jiná grafika na rozdíl od tamtý hry, slots. Kde to bylo furt úplně absolutně stejný automat, jenom vlastně jiná grafika. Ale tady je jako aspoň úplně jiná. To vypadalo furt stejně. Takže tady tomu zase nerozumím, ani tomu nechci rozumět. Dáme si, akorát nevím, když dám bet max. Jo, teď to zapne všechny tyhle ty šikmý směry, tak to jo, to, předtím tam to asi nešlo. Jo, takže třešně a cokoliv dostanu dva. Dva kredity asi. To bych chápal, že jsem teďka vyhrál za třešně. Jsem nevyhrál nic. Tři pomeranče, to je 10. No, tak tomuhle rozumím. Zase jedny třešně. To je za dva. Nic, jo. Si můžu sadit tady na tu vodorovnou, potom tady na tu vrchní, spodní. Šikmo ze zhora dolů, šikmo z dola nahoru. A pak už nic a proto to rovnou samo se odpálí a hraje. No tak už po třetí je třešně ve stejném místě, takže stačilo. Podíváme se na další. Všechny ty grafiky projedu aspoň. Když už teda... jich tady není milion. Ale nějaký nový věci. Dáme si maximum. Nic. Nic. To bych někdy si chtěl popovídat se člověkem, kterýho tyhle ty výherní automaty baví, ty americký. Ty český, že někoho baví, to bych ještě pochopil, i když je to absolutní nesmysl. Ale tyhle ty jednoruký banditi, to mi hlava nebere. A hele, tak teďka jak to, že jsem vyhrál nahoře. V prostředek bych chápal, když by tam byl ten žolík. To bych měl 10 za ty šípy. Ale ten vršek, tam mám kopretiny. A pak tam mám nějaký růže nebo co. Jsou přece dvě. Jo, jakýkoliv kytky v řadě dostanu 6. Aha. Tak ještě si jednou zatočíme. Nic, no tak ještě jednou. Nic, jo. Tak ještě jednou. Tohle je takový netradiční ta grafika. Většinou tam jsou jenom bary, sedmičky a maximálně ovoce. Je to takový hrozně cukatý? Nezdá se mi to. Se mi asi zdá. A nebo to tady vidím cukatě. Zase, jo, tady je to nějaký cukatější než v reálu. Jako myslím v reálu, v okně toho emulátoru. No, tak tady se moc nevyhrává. No, obecně asi to bude u všech stejný, no, jenom tam lítají jiný věci. Vnitřek může být klidně úplně stejný, takže jdeme dál. Easy money. Tak to se měl jít rovnou sem. Snadný prachy, meloun, no tohle je hezká grafika toho melouna a citronu a třešní taky, i když to vůbec nevypadá jako třešně, spíš jako rajčata. Nejdřív tam nahážu prachy, zatočím a pak se budu dívat, proč jsem vyhrál. Nevyhrál jsem. Tak znovu.
3 sedmičky, to bych dostal 200. Tam snad nikdy nemůže padnout. No. Bary. Dvoubary to nejsou. Jakýkoliv bar, ne, cokoliv a... Co to je za nesmysl? Tady jsou... Jo, takhle. Jsou tady jenom 3 věci. A píše to tam jakýkoliv bar. Takže dvoubar nebo jednobar. To jsem vyhrál, takže 6 korun, 6 kreditů. 3 melouny by byly za 100. To je třešeň. Cokoliv a třešeň. Dostanu 2 kredity. Třešně dávají vždycky, jak tak na to koukám, že můžou být osamocený a dají aspoň něco. Takže zase za třešně a za jakýkoliv bary. Za jakýkoliv bary to dalo 20, jo. To jsem nedostal. Jo, tamhle 6, ne 20, 20 je za dvojbary všechny. Ještě trojbar je tam. Už jsem dlouho neviděl melouna, ukažte mi ještě melouna, než půjdu na další ten stroj. Chci vidět tu hezkou grafiku melouní, sakra. Co to bylo? Jako je ten diamant tady to, v prostředku nahoře. To je tak divný, že to ani není poznat, co to je. Já chci vidět melouna. Já ho ani nevidím, na to, abych vytočil 3 vedle sebe, jo. No není, on tam není prostě, on tam nedají. Budu hrát tak dlouho, dokud neutvidím někde meloun. Budu hrát asi dlouho. Mě nalákali na začátku. To jsem si ale nevytočil, to tam bylo už natočený předtím, mám takový pocit. No, teď jsem dostal 2, jo. A nebyl za jakoukoliv třešeň, že bych dostal 2 a 2. Asi ne. A ne, to je za řadu. A nebo jo? Těžko říct, to bych musel dávat pozor větší. Kredit 0. Hele. Kredit 8. Melouny, 2 mi tam dali. Ještě mohl padnout ten třetí a měl bych 100 kreditů. Takže vyplatíme si to. Já si to můžu vyplatit a jít dál, takže já myslím, že mě to rovnou kvitne. Poslední stůl. Něco s hvězdnou oblohou jsem tam zahlíd. Jsem byl tak strašně rychlej v tom odmáčknutí. No jo, že jsem si to ani nestihl přečíst. Jackpot. 3 rakety, dostal bych 13 000. No, ta grafika teda okopírovaný ty třešně. Z minulého stolu nebo automatu. A tohle má docela hezkou grafiku. I to, i těch lišt, jak se tam rotuje, toho okolí, toho újíčka. Na druhou stranu zase to pozadí, ty rakety s tím zeleným plynem za sebou jsou docela ošklivý. No, takže když budu mít 3 bary, tak dostanu 3 kila, jo. Tak ty asi nikdy nevylosuju, protože já nevylosuju ani nic jiného. Tady je jenom jedna linka. Ale můžu taky hrát za 3 kredity na jednou. To znamená, že já když dám 1, tak mám tamhle odměny malý. Třeba za 3 bary mám 100. Hodím druhý, tak mám za 3 bary 200. A třetí za 3 bary 300. Tak tady asi nic nevyhraju, protože tady je to jenom jedna řádka, takže je to mnohem menší šance. I když ono to může být, musí být propočítaný, že ta šance bude stejná jako u těch ostatních. Jinak by to nedělali. Každopádně tady házím prachy jak mourovatý a ještě jsem furt nic nevyhrál. Jo, a tady to je zase tak, že když první bude třešeň a potom bude cokoliv, tak vyhraju. Ale když bude druhá a okolo cokoliv, tak nic. Tamhle je to vidět. Nahoře. A tady opravdu nic nevyhraju. Ale tohle vypadá hezky. Taková vyhlazená grafika. No, tak to už stačilo. Tak tady jsem nevyhrál ani korunu. A
to je teda tady z toho všechno. A teď já videopoker. To bude něco podobného. Double down. To je nějaký kovbojský automat. Vsadíme maximum. A hele, co to je? Můžu si něco... Zase nějaký speciální pokrovej automat. Akorát videoautomat. Tady... Teďka mám nahoře ten návod. Aspoň nějaký. Jack or better. Aspoň tam mám ty hodnoty. No. Nemám sice vysvětleno, co to je, ale už bych měl vědět. Co já tady mám? 2, 3, 4. Potřeboval bych ještě 5, 6. To neudělám. Takže... Si tady můžu... Jak to? No. Jacks or better. Sem zrovna mám. Takže káčka, že mám. A to pořád nerozumím, no. Nebo jestli musím mít s těma JQK něco, takže dvojici. A to tam ten minule taky neměl, ne? No, to je jedno. Takže teďka hold je kolečkem. Hold jsem chtěl původně udělat. 2, 3, 4. Tak zkusíme postupku 5, 6, což je nesmysl, ale... Jak to, že jsem si tam dal i tu trojku? Ježíš, já jsem si to udělal v obráceně. Já to, co jsem chtěl vyměnit, to jsem si tady holdnul. A zase mám jacks or better. Ačka asi. Vstavíme maximum. Takže co chci tam nechat? Chci tady tu dvojici a tady ten zbytek nechci. Tak mám dvojici. Vsadím maximum na dvojici. Já to už jsem prohrál. A to už byl konec, teď už je nová hra. To je tak rychlý, že ani nevím, že jsem prohrál. A to je jako... Jeden pár tam nic není, jo. Tam není pár výherní, aha. No tak nic, no, dobře. No tak to je zase blbá hra. Tohle je přesně ono. Tohle je ještě horší než normální poker. Tady mi něco rozdají. Já si zvolím, co si nechám. To, co si nenechám, tam mi dají nový karty. A je konec hry, ať jsou jakýkoliv. Takže co já tady mám? 7, 8, já tady nemám nic. Takže já si holdnu tady kvěčko, Ačko. Budu doufat, že tam něco padne. 2 kvěčka. No a jdeme na další stůl. Nebo že oni mi s těma jackama nedají pokoj. Tak maximum šoupneme. Tohle bude všechny tyhle ty videoautomaty úplně stejný, akorát že jiná grafika. Takže to nemá cenu nějak rozehrávat. Tady máme 4, 7, 10, 9, 10, 9, na tam. Ačko si nechám a desítku si nechám. Budu doufat. Já nechtěl tu čtyřku tam mít. No, takže jsem všechno prohrál. Ještě jednou to zkusím. Dva, tři, čtyři. A teď mám jako čekat, že mi přijde 5, 6. Jo. Nebo A5. Dvojice mi přišla. To se tady nepočítá. Takže jdeme dál. Ale dvojice se počítá, když je to ječko a víc, bych řekl. Joker Wild. Maximum tam šoupneme, to je hrozná grafika tohle. 6, 7, AK. Podržím Ačko, Káčko, ostatní zahodím. Nic. Ještě jednou.
Držím káčko, mám tady 3, 4, 8, 10. Trojice, jo, trojice vyhrává. Dva páry vyhrávají. Hele, tady je to trošku jiný. 7, 7. Jeden pár. To je málo. A ještě jednou to zkusím. Cože za full house, že budu mít jenom 40, jo? 4. Stejný, stovka. To je víc než full house. To je opravdu o náhodě. Takže dáme si káčko. Ačko. To vůbec nevím, proč je to tady takhle to. Jako to je úplně zbytečný, že tady nemám žádnou stejnou ani nic. Co by mohlo něco vytvořit? No, dvě káčka, to nestačí. To nevím, jak se tady v tom dá vyhrát teda. 10 nebo líp. Nebo vyšší. To bude podobný jako s těma jackama, akorát že lehčí. Takže tady budou menší výhry. 10 nebo lepší, jasně. Takže když budu mít dvě čtyřky, tak je to úplně k ničemu. Ale kdybych měl dvě desítky, tak to už je 10 nebo vyšší a to už by šlo. To mi chcete říct. Já všechno zahodím, třeba mi přijdou dvě desítky. Ani jedna. Takže já stejně dám ječko, káčko. Zbytek můžu zahodit, to je mě všechno nízký. Nepomohlo. Kvéčko, všechno zahodím. Nepomohlo. Kvéčko, desítku, káčko. A dvě káčka. No opravdu to tak bude. Tak jsem vyhrál. Je, kvé, k, a. No, že bych měl postupku, kdyby náhodou se zadařilo. Co bych potřeboval? Je, kvé, k, a. Je třeba dvojku, anebo desítku. Dvojku nebo desítku. Ne. Ale aspoň dvě káčka, takže to je dvojice, která je vyšší než 10. Dobře. Jdeme na další věc. Takže poslední a vypadá dost divně. Sluníčko. To je asi pro děti. Výherní automat pro děti. Takže tady musím mít minimálně trojici. Tady vypotím sotva dvojici. No, z toho nic nevypotím, to můžu všechno zahodit. Jako... Hele. Trojice, jo. Jak to? Teď mám dvě osmičky. Jo, tři stejného typu. Takže jako srdcový tam, nebo co to je? To nejsou srdce. Čekat. Srdce, piky. A tam ty dvoje další. Já neznám tyhle názvy. Kůle se jim říká. U pršíových karet bych viděl, ale tady. Nevím. Aha, takže tři stejného druhu. Teď mám tři stejného druhu, dokonce čtyři. Hele, takže teďka vyhraju. Zase pět. A jsou tam čtyři stejného druhu. Hele, to je za 25. O, já jsem gambler. Teda jestli to tak bude. Jak to, že ne? Jak to? Tak teď jsem si už myslel, že to začínám chápat. Tři stejného druhu a byly tam tři černý stejný typy minule. A vyhrál jsem, ukazovalo to pět tamhle dole, úplně na v té tabulce dole. A teďka mám čtyři stejného druhu. Devítku, ječko, desítku, čtyřku. To jich měl mít 25 kreditů, jak to, že nemám nic?
Tak to nechápu. No je to stejný druh. Tak co chtějí? Nevím. Nevím, nerozumím tomu. Tři srdce. Srdce jedno, druhý, třetí. A zase prdlajs. Třeba to nesmí být JQK míchaný s těma normálníma číslama. Ještě tohle zkusím. Nevím sice, jak to zkusím. Prostě si tady dám třeba tady ty dvě. Zase se tam míchá káčko. Dobře, ještě to by mohlo být. Takže já si tady holdnu tyhle. A teď potřebuji normální číselný list. Černý. No. Zase nic. Tak opravdu nevím. Opravdu nevím, co je Three of a Kind. No a to je všechno teda. Víc toho tady není. Můžu se z toho nějak dostat? Ne, já to nechtěl zapnout, já jsem chtěl nějaký menu s kvitem. To tady asi není, tady nemůžu. Jo, go back. Aha. Což dám save. To prostě saveuje. To vybere samo a nazdar. No takže to je všechno. Takže bohužel, jak jsem se bál, stalo se to, že je to opravdu Las Vegas kasino, ale naštěstí, na rozdíl od toho, od té minulé hry, která se jmenovala jenom Slots, tak tohle je lepší. Je to předělávka asi z toho 3DO, proto podle mě to má takovýhle divně placatý obraz. Zdá se mi to trošku natažený na výšku, ale neupravoval jsem to. Každopádně je to lepší, je tady víc her, nejsou tady jenom ty automaty, jenom ty sloty. Není jich tady milion a všechny stejný vlastně, i když mají trošku jinou grafiku nebo měli. Ale jsou trošku odlišní. No. Některý mají třeba i 4 válce, některý 3. Někde se dá počítat jenom s tou vodorovnou jednou linkou, někde jsou 3 a někde je 5. Takže je to variabilní. Grafiku některý ty sloty, slotové mašiny mají pěknou docela, zvlášť ten jeden se mi líbil, vyloženě. Některý jsou zase úplně vošklivý. No a co se dá hrát z těch ostatních? Tady ten videopoker, jak jsem zjistil teďka na konci, tak vůbec nechápu, i když jsem myslel, že už jsem to začal chápat. Každopádně, ať je to jak je to, tak je to jenom o tom, že tam přijdou karty, vyberu si, který si nechám v ruce, místo těch ostatních dostanu jiný karty a to je výsledek, to je výsledek té hry. To je celý. Jo. Takže podle mě vůbec jako to není žádná hra. Potom ty slots, to jsem vysvětloval, že jo, tam taky je to jenom o náhodě. To je vlastně taky úplně o ničem, jenom zatáhnu za to, on to tam něco vylosuje a možná jsem vyhrál nebo nevyhrál. Ale aspoň tam byly nějaký ty hezký věci, co se mi líbilo. Ale zase víc se dal hrát ten videopoker. Sloty byly hezčí, ale tam je to prostě jenom o náhodě, o ničem, to není hra. A videopoker nebyl tak hezký, je to taky úplně o náhodě, ale aspoň si tam můžu něco vybrat. To je asi jediný. Potom ty různý verze pokru, tak komu se líbí poker, tak nevím, podle mě by to taky nehrál. Jako jsou tam různý verze pokru, ale... No vlastně to mi nic nedá. I kdyby mě ten pokr měl bavit, tak já nevidím ty karty, co oni ty počítačové tam mají. Což by bylo takový něco navíc, co vidím a co nevidím při normální hře s normálníma hráčema. Tak tady bych to viděl navíc, že by to byla nějaká přidaná hodnota, ale tam není. Ale jinak je to udělané aspoň pro víc hráčů, že nehraju jenom s jedním. Takže v tomhle ohledu lepší. No. Pro mě teda ale vůbec ten poker. Potom ruleta. To je normální ruleta, na tom nejde nic říct. Já jediný, co na těchto ruletách v těch hrách umím, je právě dublovat, dvojnásobit ty částky, co tam sázím, pořád na jednu barvu.
a nerozumím tomu, proč bych měl sázet na ty čísla, jestli je tam nějaká ohromná výhra, ale i kdyby tam byla výhra miliarda, takže padne to číslo, to přece nepadne nikdy. No. Jestli tam něco na šestku, takže na té stupnici má padnout šestka. To je nesmysl, ne? Takže to asi funguje jinak, jinak takhle by to nemohlo fungovat, ale to nevím. No ale jinak, jako co, jako dá se tam vydělat hodně peněz rychle, pokud nemá člověk smůlu na to, že tam hodně za sebou bude třeba červených, anebo hodně za sebou černých. Protože vypadá, že tam není limit sázky. Aspoň tam nebyl napsaný, nebo jsem ho neviděl. Ale musel bych taky nejdřív vydělat pořádný balík, abych to mohl pořád dvojnásobit. A ono to jde exponenciálně, se zvyšuje ta sázka, když prohrávám. Takže pak člověk může rychle přijít na mizinu, když nemá dostatek peněz. Krabs, kostky, tak tam vůbec jsem se nechytal, vůbec jsem nechápal, co se tam děje. A navíc tam je to taky blbě udělaný, protože já tam něco hodím. Teďka se dívám, co jsem hodil a podívám se, hodil jsem 5, 4 a ono už se to všechno spočítá, vezme se, co se vyhrálo, rozdá se to, smaže se to, přidá se to a hotovo. A vlastně nic nevím. Teď se to všechno udělá samo a nemusím nic vůbec řešit. Ani mě to nic tím pádem nenaučí. No, kdyby to udělalo třeba, hodil si tolik, tady se zvýrazní tohle, protože tady si vyhrál tuhle tu sázku, kde si tohle vsadil. Až to odmáčneš, tak si to dostaneš jako výhru. A tady to něco jiného si zase prohrál a o to si přišel. Tak bych věděl, co se děje. Ale tady to všechno udělá bzm, bzm, bzm najednou. Hotovo, konec. Nevím nic. Takže to je podle mě úplně o ničem. Bakarat. Taký Bekret. Tak tam jsem vůbec nevěděl, co se děje, takže k tomu nemám co říct. A Blackjack, to je taková jediná hra z těch klasických, podle mě, která se dá trošku hrát a trošku tam něco ovlivnit, jo, a ne čekat. Jako samozřejmě taky vám tam chodí karty náhodně, ale aspoň můžu něco, když mám hodně malý čísla, mám potřebu tam 21 nebo do 21 a když oba skončí hru, tak musím mít víc než on. Když mám víc než 21, tak jsem automaticky prohrál. No a takže to je takový, jako trošku se to dá, když mám malý součet těch karet, tak vím, že chci ještě další. Takže trošku se to jako dá. A jde tam hlavně jenom o ty počty. Když to v tom pokru jde o ty barvy, o ty postupky, o ty všechno, tam můžete vsadit všechno na jednu kartu, ona vám nepřijde a co. No, takže na ní nemůžete sázet, takže sázíte něco jiného a pořád je to strašně o náhodě. Tohle je aspoň všechno sjednocené na ty čísla, takže o to je to jednodušší a podle mě hratelnější. Jenže zase potřebuju, aby když takovouhle hru hraju, tak aby mi to tam ten počítač sčítal ty hodnoty. Abych si je nemusel sčítat sám, za prvý můžu dělat chybu a díky tomu prohraju. Ale za druhý se to, myslím, že v různých verzích téhle hry se to sčítá jinak. A někde je třeba Ačko, teď nevím, jestli za jedna, anebo když se ty karty se můžou nějak rozdělit na dva balíčky a vybrat si jeden, takže to pak člověk nepřešvihne. A pak je to Ačko třeba za 10 nebo něco takového tam je. Doteďka nevím, za kolik jsou ty JQK, jestli za 10, za 11 nebo něco takového. A když mi to tam nesečilo, tak já vlastně vůbec nevím. A na konci mi to jenom řekne, prohrál, vyhrál, měl stolik. Na konci, když už nemůžu nic dělat, mi to napíše, kolik jsem měl a zmizí to. No, takže si to ani nemůžu porovnat s těma kartama, co asi mělo jakou hodnotu. No, takže ty hry jako fungujou, ale vůbec nejsou udělaný hratelně. Aby to tomu člověku něco ukázalo, vysvětlilo, oznámilo vůbec. No a to je vlastně všechno. Tady jinak nic není. Jediný cíl, co tady je vydělávat víc peněz. Ani k ničemu nejsou. Takže by to mělo být asi jenom na to zahrání prostě. No, ale to jsem teďka zkritizoval. Každopádně je to lepší hra než ten Slots, než ta hra Slots. A asi tomu dám průměrno, protože odpad, jako odpad mi to úplně nepřipadá. Sice to nikdy hrát nebudu, nijak mě to neláká, ale i ten jeden slotový automat se mi tam líbil. Nějaký trošku propracovaný to je, malinko. Něco občas. Na druhou stranu to má hromadu negativ, který jsem vlastně všechno, co jsem teďka vysvětoval, mimo toho jednoho hezkého slotu nebo grafiky v tom jednorukým banditovi, tak jsem všechno kritizoval.
Možná kromě té rulety. Možná kromě ní, no. To je taková normální. Ale taky je to tam, myslím, nějaký urychlený, že když vyhraju, tak mi to prostě dá ty věci. A když se na to nesoustředím, tak ani nevím vlastně, kolik jsem vyhrál. Nic. No, takže je to prostě takový nevymakaný. Nemůžu říct nedodělaný, ale spíš nevymakaný. A nikde není žádný návod. Já bych třeba čekal, že u té rulety, když že tam bude nějaký info, když sadíte sem, můžete tohle, nebo u těch různých pokrů, jak se to, co se to, kdy, kam, co, proč, za kolik a tak. Ne, nikde ani slovo. Všechno musíte vědět a když to nevíte, tak skončíte já jako s tím bekretem, nebo co to je. Že vůbec nevím, co se tam dělo. Se něco rozdalo, samo se to odehrálo a buď jsem vyhrál, nebo jsem prohrál. No, ani jsem si to nestihl pořádně prohlídnout. Takže já tomu dám asi průměr, protože mě to nerozčilovalo, nebylo to úplně příšerný, ale vůbec to není hra pro mě, není to podle mě zábavný nějak extra. Paradoxně ten poker pro ty čtyři hráče, nebo pro čtyři celkem to bylo, myslím, tak byl asi takový jako nejpropracovanější možná. Takže dalo by se to znouze někde nějak, ale spíš ne. No. Ale odpad bych tomu nedával úplně. Takže to je moje hodnocení. Já to zavírám a bude se losovat. Bude se losovat další platforma, ze které budu příště hrát. Kameru musím vrátit na svoje původní místo. Tady máme ten PlayStation, takže Vegas. Tady nevidím. Vandal. Jsem to viděl někde. Vegas. Odstranit řádek, tak. To byla operace. Snížíme počty. Naplníme kolo. Zvětšíme. Losujeme platformu. A bude to zase PlayStation. To posílení PlayStationa začíná fungovat. Mělo to sice takový pomalej náběh, ale teď se to rozjíždí. Takže bude to PlayStation. A z toho... to bude něco, co mi doufám zase neodpojí ovládání, jak to má ve zvyku furt. No furt, ono se to stalo po druhý. No. Ale aspoň se to rozeběhlo. Minule se to nerozeběhlo teda. Tak a PlayStation jde zase do akce. To snad není pravda tohleto. Kolo štěstí, druhá edice. To bude zase nějaký výherní automat. A nebo to bude nějaký kolotoč s poulíčkem. Což ale znamená, já bych si docela nějakou takovou hru zahrál, kde se hádají nějaký slova, zatočí se něco. Jenže to bude anglicky. A když to nebudu umět, tak je tady šance pro náhradníka, který ho budu losovat teď. A to by bylo teda v tom případě... tohle. Critical Depth. Abych to přečet správně anglicky, tak to bude Critical Depth. A pak si někdo může myslet, že je to kritická hluchota. No, já bych řekl, že tohle bude nějaký simulátor ponorky. To z toho jasně vyplývá z toho názvu. No a ještě druhý náhradník pro jistotu. Jump Pack Volume 2. Aha. Nějaká druhá nějaký druhá série nebo druhý vydání, ne. Druhý díl něčeho.
To se stálo za to zamyšlení, že jsem z toho vymyslel druhý díl něčeho. No, že by to byla nějaká sada her 1 a sada her 2. Ale proč je to takový divný název? Jam? Jo, jam. To není marmeláda. To bude něco hudebního. To bude nějaký soubor zvuků, ze kterýma můžu potom jamovat. Možná. Takže tohle bychom měli. Tady koukám, že nějaký dlouhý název tady. To by mě zajímalo, co to je. Ale to asi si tady neprohlídnu. A možná, kdybych to takhle zoomnul, to bych ale musel mít tohle. Když takhle zoomnu, tak je to hrozně rozplizlý. No to se nedozvím, sakra. No. Jinak tady máte odkaz, kde si můžete podívat na všechny moje videa. Případně si tam pořídit odměnu, jako jsou tady ty odznaky. Posílit nějakou platformu, která se pak bude časovat, losovat častěji jako PlayStation, který šel teďka dvakrát za sebou, protože je tam v seznamu dvakrát. A příště já budu hrát Wheel of Fortune, druhou edici. Kolo štěstí. No, záleží na tom, jako, co se tím kolem bude vytáčet, protože jestli tam budu doplňovat nějaký písmeno do nějakých anglických věd. No to by ještě šlo do nějakých jednoduchých, ale jestli tam budou nějaký složitý věci, jo, nebo odpovědi hledat, nebo nějaký přísloví, nebo nějaký básničky, tak to jsem úplně ztracený. Takže jsem na to zvědavý, co to bude. Ale bojím se, že skoro možná skončíme s náhradníkem tady s tou, co si myslím, že je ponorka. Ale vůbec to nevím, to jenom z toho názvu to věštím. Tak jsem na to docela zvědavý, sakra. No. Ale jenom doufám, že to nebude zase nějaký Las Vegas, nějaký automaty, snad ne. Kolo štěstí, to snad není už ten výherný automat, ale nějaký normální kolo štěstí. Tam zatočím a dostanu slevu v Mountfieldu třeba. Doufejme, že tak. Protože jestli tam vyrukuje na mě další jednorukej bandita, tak už nevím. Ale zdá se, že se zvyšuje ta kvalita. Nejdřív slots, odpad, úplně strašný. Teďka Vegas Games, to jako takový jako blbý, ale už i něco se mi tam líbilo. Tak tohle by mohlo být ještě lepší. Uvidíme příště.